Vítám vás na druhé části pozápasové tiskové konference. Vítám tu také domácího trenéra Zdeňka Šťastného, který nejprve zhodnotí výhru 4-0 nad Českými Budějovicemi a poté dostanete prostor pro vaše dotazy. Tak, dobrý večer. A samozřejmě spokojenost je s výsledkem, spokojenost tím, že jsme doma vyhráli, protože jsme měli za sebou dva zápasy, kdy jsme remizovali. To je první moment, druhý, že jsme vlastně postrádali dva hráče, ať je to Takáč, když Brně nehrál, doma hrál velmi dobře. A hlavně Lizinkyho, který je doma strašně důležitý v té ofenzivní fázi. Taky to tak v začátku vypadalo, bylo to těžké se dostat do výborně organizované obrany soupeře. A když jsme šli konečně do vedení, což nás jakoby nakoplo, tak tam došlo ke dvou, ke třem úplně strašidelným ztrátám míče a pouštili jsme Budějovice do nebezpečných situací a myslím si, že tam to bylo hrozně důležité, že ten zápas nešel do stavu 1-1, že jsme naopak v 45. minutě dali branku a šli do vedení. A druhá půle si myslím, že už i když tam byly zase chyby ještě nějaký, ale že už byla podstatně klidnější a samozřejmě po té třetí brance už to potom bylo rozhodnutý, ale ten zápas nebyl jednoduchý, Budějovice sehrály všechny zápasy velmi, velmi dobrý. Dneška výjima zápasu doma z Plzní, věděli jsme, že nás čeká nepříjemný soupeř, který dokázal porazit i Boleslav o 10, takže z tohohle důvodu a z těch úvodních, co jsem vám říkal, jsem samozřejmě spokojený, že jsme ten zápas vyhráli a nakonec jednoznačně. Tak, díky za hodnocení a prostor pro dotazy. Si můžu začít. U útočníka Salamiho, který překvapivě byl v základní sestavě, asi vás musel potěšit, protože vlastně dal důležitý první gol. Tak jednak to, my jsme věděli, že ten zápas bude hodně o bojovnosti vepředu, protože Budějovice mají jednak výborně organizovanou obranu, to za prvé, za druhý tam mají vysoký hráče a věděli jsme to tak, že to tam bude o soubojích a Salami to splnil a ten gol samozřejmě ještě bonus navíc, takže odehrál velmi dobrý zápas, co se týče jeho nasazení, pracovitosti a užitečnosti pro mužstvo. Už jste naznačil, že jste hráli bez Lizinkyho po dlouhatánské době, nebyl v sestavě. Takže jaký to bylo a jste překvapený, jak se s tím mužstvem nakonec vypořádal? A tak bylo to složitý bez něj. Bylo to složitý, protože Francis dokáže to, co umí třeba Nivaldo. Dokáže přejít přes jednoho hráče, dokáže v důležitých momentech ty balóny podržet a samozřejmě dokáže to otevřít pro další spoluhráče, takže to nám tam dneska chybělo a dlouho to tam bylo cítit. Zvládli jsme to, ale já to nějakým způsobem moc nepřeceňuju, jsem rád, protože tyhle ty zápasy bývají hodně, já to nechci říct prostě, bývají průserový prostě a my jsme ještě hráli navíc pod vědomím toho, že prostě musíme, protože jsme vyhráli jenom jednou a takový ten mus nám nějak moc nesedí. No. Teď jste si tady polepšili? Tak polepšili, samozřejmě v tabulce jsme trošku se dostali do popředí díky té dohrávce, ale to je zase jenom jeden ze zápasů, uvidíme co dál. Všechno, jak hodnotíte trošku další období Kapolonga? Je to hráč na základ? Kapolongo je výborný hráč, to v první řadě dneska udělal strašně moc práce, nicméně paradoxně nejlepší akce měl těsně před střídáním, to je fakt. On měl trošku problémy s pohybem na tom terénu. Já si myslím, že ani nebyl dobře obutý, ale je to hráč, který je silný, který umí podržet balón, sklepnout balón, ale dneska vlastně já jsem ho střídal hlavně proto, že jsme potřebovali někoho, kdo bude žádat balóny za obranu a on dneska výjimečně si chodil pro balóny a chtěl jakoby doplňovat celým, což nebylo úplně optimální. Tak, ještě nějaký dotaz? Jakub Konečný. Nejčastěji jste jediný neporažený tým v lize. Berete teda nějakou úplnou pozici favorita nebo jednoho z prvních favoritů? Ale já vůbec ne, takhle nepřemýšlím. Já samozřejmě to vnímám, že jsme neprohráli, je to dobře. My jsme prohrát mohli jsme některé zápasy vyhrát, ale já to beru tak, jak to je. A jako nějaký role favorita určitě ne. Já jsem rád, že jsme se dostali trošku výš a uvidíme, co přinesou další zápasy. Díky. Nějaký dotaz? Pokud není, tak díky za účast na dnešním utkání. Uvidíme se v příští sobotu na zápase se Spartou. Děkuji.